Zdravím vás, kamarádi, na svém kanále. Máme 8. září, už se nám pomalu léto chýlí ke konci, tak jsem chtěl ještě takový letní pozdrav ze Šindelovy, kde jsme byli často, sluníčko, je tady hezká příroda. Tady je deska, kde to bylo opravený a udělaný 2015 a 2016 pro Evropskou unii přispěli. Já nemusím slyšet o Evropské unie, tak to já nejsem patriot. Tady máme tu restauraci, tu mám taky v historii, taky historická restaurace. Takže takový ty poslední dny letní. Dneska taky někde má být až kolem třicítky. Tady bývá o něco chladněji, pár stupňů, ale dneska tu máme také teplo, voda je studená. Včera jsme byli na bílé vodě v Chodově, kde tam starosta zabil parkoviště, nikdo se o to nezajímá. Naslibovali, že do ledna bude hotový. No a teď nějaký výmluvy tam a najednou na to nejsou peníze. To já jsem tušil, jak to dopadne. Takže dostavba nedohlednu, s autama stojí, kde můžou, a někteří dostávají i pokuty. Tak to vyhrá starosta teda tam. Přitom z okolí tam jezdí spoustu lidí. No ale užívejme si ještě letní dny, je nám pomohou zapomenout sluníčko, teplo na denní starosti. Od podzimu už dneska lidi se chytají za hlavy, co mají děti do školy a všechno drahota. Jo. Ty, co na to mají, tak budou machrovat, jak děcka. Mají drahé telefony a jsou oblečený a některý nebudou mít na obědy. Co se děje ve školství, ve zdravotnictví, vůbec tady v našem státě, jestli to je vůbec ještě náš stát. A lidi se nezajímají, čekají na Armageddon s těma černochama. Víte, co se děje na Slovensku, co Čaputová podepsala těm Arabům z Afriky. To si můžete dohledat, tam se chytají za hlavu. Ale najdou se, kteří to podporují, se těší na znásilňování a všeho možného. A ještě na tom, že pro občany, kteří platili daně, není nic a pro ně bude všechno zadarmo, tak jako pro Ukrajince. Tak ten pozdrav tady ještě, tady krásně. Krásná příroda okolo, tady si člověk a opravdu vyčistí hlavu. Jo. Tak určitě jste si užili dovolený taky v zahraničí, u moře. A nám to stačí tady na těch našich vodních plochách. Tak jsem vás chtěl pozdravit. Je tady pár lidí, jak ono odpoledne ještě přijdou, děti ze školy, jestli budou mít čas. Je tady opravdu hezky a odpočinek, je tu nádhera. Sem chodí i, vidíte, stanovat. Už jsou tady jenom pár, asi dva. Tady ten je rybář. Je tady plno ryb, ale že bych viděl někoho chytit něco, tak asi rybu. Tady se taky měří ta teplota, co kolika vidíte v televizi, v Šindelový. Že tady bývají první mrazy. A teď je to hezky. My sem zajedeme i v kolika na podzim, i v zimě, když tady je sníh. Je tady hezky. Tak jsem vás chtěl pozdravit a mějte se hezky a držte se a občas se mrkněte i na můj kanál, když to tam není Bůh ví co. Těma písničkama už asi zabrzdím, nějak mi to nejde, podle ohlasu.
Je mi to líto, je to můj koníček. No a ta hudba vůbec nejde, dnešní lidi nemají náladu. Tak jsem se vás chtěl takhle pozdravit a ukázat ty naše poslední dny u vody. Mějte se hezky. Zdravím.